kartováno. No a viděli jste všichni problém rozdělovat.
tři máme se střelený. Zatím nemáme zapojený rozdělovač, už i rozdělovač. Nedaří se rozdělovat, zapojíme, zapojíme. A nějak nám se dolí s hodem a lidu prout. A už ho tam máme. A už to tady dopředu. Tak, a máme odstartováno.
Tak Pavel tě jenom tak trošku rozkvičil. Rozdělovat máme zapojení. Tak a už nám letí voda v obou cestách a máme se zpěleno. No prostě, jako je to novotem, že to ní vese, jak jsem mě klepu o všecko, aj kulina. Nevíš, jak se do tyho vese? Otevře to. Ježišmarja. Meduza. Zavěsto. Tam to mám zase já to všecko. Teď já se dlouho neodržím bez té. Tak se jo vezme. A to je taky to medocí. A je? A je dobrá. Kurva, nevetřep to. Co ty se to máš, vlastníko? Tlevíš na mě. No. Doba barevná, co to je za hudba? Co to je toto? A takový škarbole? Na ty důchodky, jak to, že máš barevný bočky, kde to viděl? Ale podívej se, jak to? Pane starosto, družstva nastoupila k ukončení dnešní pohárové soutěže v Křemačově. Děkuji velké, přímo hleď, pozor. Pohov. Pohov, pozor, přímo hleď. Cože? Odbornicemi okrsku číslo 10 v požárním sportu, v požárním útoku za rok 2018 se stávají z 89 body děvčata z Líčnice. Přeborníka okrsku číslo 10 v kategorii muží z 85 body Studená Loučka. A vítězem přeborníka okrsku číslo 10 v kategorii veteráni se 72 body SDH Křemačov.
Vytřel ho někdo, vole. Zaprášený jak svíja. Teď ho vytírá. Jo? Teď ho vyplachuje. Líte do půdě pěna. Je pitý patoky. Šikovské. Další. Doktore!